a já jsem si pro vás připravila pár novinek z pražského územního plánování. Ta prezentace je poměrně stručná a očekávám, že budu úplně dotazů a rozberu to spíš pak v té diskuzi, podle toho, co právě řešíte a klidně. Tak. Asi nejaktuálnější pět věcí, která se týká pražského územního plánování, jsou úpravy územního plánu, které se momentálně začaly projednávat jako nové podměty na znovu. Protože už jsme si říkali na tom minulém setkání, že dostávání úpravy územního plánu se pořizovaly nelegálně a po rozhodnutí Nejvyššího správního soudu došlo v Praze k tomu, že asi 14 úprav bylo zrušeno. A proto se magistrát rozhodl tuto věc řešit. V současnosti vím o tom, že na komisi bylo projednáno několik úprav a řadu z nich komise nedoporučila dalšího projednávání, takže týká se toho těch, co byly zrušeny soudem. Takže u těch, co byly zrušeny soudem a komise nedoporučila dalšího projednávání, tak tam asi jde očekávat, že už příště se nebudou dál projednávat a nebude se o nich dál nedobavit. Pokud samozřejmě developer nepodá nový podnět na úpravu, na tu úpravu, co by se mohlo stát. Pak jsem zjistila, že teď právě 1.6. komise projednávala dalších několik úprav úplně nových, které skutečně schváleny nebyly, a některé z těch podnětů byly poslány dál, některé komise nedoporučila. Všechny tyhle informace najdete na stránkách komise, zápisy tam jsou, všechny k dispozici. Můžete si to projít, tady jsou zápisy. Jsou tam seznamy všech těch úprav, včetně toho, o co jde, včetně toho, na kterých městských částech jsou, které území se týkají a podobně. Kdybyste zjistili, že tam třeba některá úprava, která se týká vaší městské části, vaší lokality, napište mi a určitě vám ráda podadím tady v těchto otázkách. Tak, tady pak jsou třeba vlastně seznamy, co mám všechno ukázat. Seznamy všech těch úprav, jak vlastně vypadá, což vám znáte, je to vlastně pořád stejné, jako když se projednávají s jinými územního plánu a všechno ostatní. Tak, tady potom. Tohle jsou třeba tyhle úpravy, co se projednávají. Co je zvláštní, je, že jsem tam nenašla informace o tom, jak to vypadá s úpravami, které nebyly ani zrušeny soudem, ale vlastně zůstávají stále platné. Tyto úpravy ještě pořád rada ani komise ani zastupitelstvo neprojednávalo a uvidíme, co s tím bude dál, tak vás budu každopádně informovat. Arbitra teď je aktuálně k problematice úprav na vizi všem združením, kterých se úpravy týkají napsání žaloby a vyřešení vlastně soudního sporu k žalobám. Takže pokud byste ještě zvažovali napadení úprav, tak určitě vám můžeme k tomuto pomoci poskytovat poradenství a podobně. Tak, setkáváme se často s tím, a nejen na magistrátu, a nejen v těch zápisích v komisích, ale dokonce i v městských částech, že městské části i magistrát stále operují s tím, že investor může po zrušení úpravy požadovat na základě žaloby nějakou náhradu škody v řádu desítek milionů a podobně. My si myslíme, že investor nemá na to právě nárok a našli jsme i indikáty, které nám dávají to za pravdu, že skutečně po zrušení úpravy nebo změny územního plánu nemají investoři nárok na to, aby mohli žalovat město Prahu o náhradu škody v nějakém obrovském rozsahu. Tady ten argument zaznívá zrovna i v tom posledním zápisu v komise, kde právě se snažili někteří členové komise požadovat, aby ty úpravy, které byly zrušeny soudem, byly znovu schváleny právě proto, že investoři budou opravdu žalovat. Nakonec se tak nestalo. Takže právě i s argumentem, že živek to není pravda. Tak, co se ještě může stát s tou zrušenou úpravou? Stalo se nám, že sice byla úprava zrušena a ten kód měli využití území byl zase snížený, třeba z K zase na E nebo na D, nebo to mohlo být předtím, ale ti investoři vlastně jenom snížili počet třeba domů, které tam chtějí postavit, ale výška zůstane stejná. Takže to je problém, protože ten kód měli využití území se netýká té výšky. Ta výška, která je v tom metodickém pokynu, není závazná a je jenom doporučená. Takže když on drží tu podlažnost, tak tam v podstatě klidně může nechat 3 podlažní domy, když
tam třeba plánovaných 6, tak 3 tam můžu zůstat, ale ta podlažnost bohužel může zůstat vysoká. Skryli jsme se s tím v praxi a víme, že se teď to stává právě to, že když jste se s tím setkali, tak bohužel tak to je. Co je další novinka v prostém územním plánování, kromě úprav je nově připravovaná změna územního plánu, která má číslo 2832. V současnosti je jedním mezi změnami, které se aktuálně projednávají k dispozici, protože měla špatnou grafickou přílohu a byla stažena. Na stránkách magistrátu se dozvíte jenom to, že se bude opravovat a pak bude znovu vyvěšena k veřejnému připomínkování. Až je to stane, určitě vás budeme informovat, protože tato změna je poměrně důležitá. Mění v podstatě texty u všech funkčních využití území, u ploch čistě obydlých, u ploch zeleně, u ploch smíšených, prostě u všech. A u některých změn nejsou tak podstatné, ale u některých se může stát, že se změní to podmíněné využití území, rozšíří se. Může dojít k tomu, že se změní podlažné plochy u prodejny. A potom jsem se také všechno vynovím na to možnost umisťovat dopravní infrastrukturu v plochách zeleně. Vy tam sice vyslovně napsalo, že by se mělo jednat po infrastrukturu pro záchranný systém, ale je potřeba tomu podle mě věnovat pozornost. Další významná část téhle změny, kromě toho, že se mění ty funkční využití území, se týká toho, že se celá ta směrná část, všechny ty úpravy, přesouvání do závazné části. Nevím přesně, jak to bude vypadat, protože se mi nepodařilo předtím, než to odstranili stálo, i tu samotnou textovou část, tam jenom to odmění. Takže uvidíme, ale vím, že se zvažuje kromě těch kódů měry využití území i přesunutí minimálních podílů bydlení a dalších částí do té závazné části. Nejsem si úplně jistá, co to bude znamenat pro ty kódy měry využití území a jak se o ní bude dál jednat. Protože jsem vám právě říkala, že ne o všech už komise jednala a o těch, které teď jsou aktuálně platné a můžeme na základě nich developer požádat o vydání územního rozhodnutí, tak o těch se stále ještě nejednou. A nejsem si jistá, jak to bude mít význam to přesunutí do té závazné části a jak se to dále projedná. Ale jakmile to zjistíme, tak vás budeme o tom informovat. Tak, další věcí, to už jenom na okraj, kterou připravuje v současnosti Institut plánování a rozvoje, je manuál participace. Pokud vím, tak by měl se tam vzniknout už na podzim. A měl by se týkat toho, jak mají městské části i magistrát plánovat veřejnost do rozhodování a do územního plánování. A poslední věcí, která je teď aktuální, o které určitě víte, je novela pražských stavebních předpisů, která se týká velké obsahové novely, a k téhle novele je možné podávat připomínky do 10. sedmí. Může je na posílat každý, nejenom městské části. A hlasbou podle informací, které má i na svých stránkách. Tak. To byly jenom krátké informace a já bych spíš byla ráda, kdybyste dostali prostor pro to, co vás třeba právě ohledně územního plánování a co řešíte. Než abych tady třeba říkala něco, co vidíte a co třeba i nepotřebujete, nebo co vás tady nezajímá. Takže budu moc ráda za každé dotazy, které teď můžeme spolu tady vyřešit. Můžete, jo? Zeptám se k tomu řízení 2832. Která bylo stažena, tam byly nějaké termíny, třeba třetí, sedmí, společné jednání, připomínky do vysokého území. Tyhle ty termíny předpokládáte, že se změní? Tyhle termíny se určitě změní, protože budou běžet nově od toho, kdy to zveřejní znova. Takže by tam potom leta ta znova stanovená těch 30 dnů. A to je společné jednání, prosím vás, to není veřejné. To se netýká veřejného projednání, to je týká, že když se projednává ta změna územního plánu jako první fáze návrhu, potom k tomu můžou občané poslat připomínky a jednání o tom určené orgány, toto společné jednání. A pak teprve bude upravený návrh a k tomu bude veřejné projednání. Takže to bude až ještě potom. Teďka vlastně se týká jenom těch písemných připomínek, co můžete podávat k tomu. Takže to už k tomu můžu podávat, když je to staženo? Zatím ne, zatím ještě počkejte, až to tam bude. Já totiž vlastně vůbec nevím, kdy to tam dají, ale tam napsáno, že v té nejbližší době, ale současně to nejvíc už nějak projednávat.
co aspoň mám informace, že to jakoby znovu projde komisí, tak uvidíme. Ale zatím, nebo nevím, jakoby, myslím si, že to není z hlediska stavebního zákona, ta vaše připomínka nebude brána jako připomínka tady k tomu návrhu, kdy by chtěli být formálně. Takže bych vám doporučila si to připravit, ale poslal to, až to bude znovu zveřejněno. Jako kdo může na ty připomínky podávat? Jako můžete za družení, můžete za občany, můžete za vlastníky, kdokoliv v této fázi. A konkrétně třeba společenství vlastníků také nemůžeme? Proč by nemohlo, protože v téhle fázi může každý stavební zákon říká každý, takže myslím si, že může jít společenství vlastníků. Ale pokud, by to, pokud byste třeba to chtěli mít, tak můžeme podat společenství a třeba jeden konkrétní vlastník, třeba nějaké združení. Třeba i tu stejnou připomínku, ale nikdo nebrání podat ty schodové připomínky. Můžu se zeptat teda konkrétně, nám šlo o nějaký psychotest na kulaťáku, jestli víte o tom, jestli o tom na tom právě jedná komise, nebo ne? Nevíte, jak je to nějaká číslo tak Možná radši mě to... 1073 z roku 2012. Pavel nás toho rodinu Medvěda stanovený pod kvůli GPS. Jako by možná nevím, se v rámci města dává úplně kvůli. Ty úpravy, jako by padly vlastně na procesní úpravy, na tom navýšení toho bodu. Nicméně speciálně v tomto místě je problém ten, že tam jsou regulace podle MHOVA projektu, regulace stavovaní, které tady testovací podmínky, ty vlastně pokud toho MHOVA a zároveň tam má můžu využití území, kde byla ta úprava udělána. A bohužel tyhle ty dvě věci nejsou v souladu. To znamená, ty MHOVA regulace umožňují větší zastavitelnost, než je dané vlastní kolatního využití v tom posledním plánu, tedy nejme tomu tady Jíčkové nebo nevím, co tam před tím eskem je to bylo. Takže my teď připravujeme, protože se je vlastně podaná jakoby změna na stažení, že ten pozemek vlastní měl ještě veřejně prospěšnou stavbu a plochu VV. A městská část před nějakou dobou podala žádost na změnu územního plánu, kdy chtěla tuto veřejnou velenost z toho stahnout. Takže my používáme tuto změnu dál a chceme veřejnou velenost vrátit zpátky a nastavit tam nový kvalitní využití, který bude vycházet z těch umělých regulací. Takže tady v tuto velké fázi, že my tyto městskou část budeme dávat vlastně nový kvalitní. Který bude dejme tomu místo Ička, nebo to máme nejvíc. Podle toho, co ví, mělo by to být takovou souhladu. Chceme-li rozvoj na vítězný náměstí v souhladu se jenom. Takže to je zatím v té fázi, že městská část navrhne nějakou úpravu nebo změnu? Běží změna už nějakou dobu, ještě změnila vedení radnice, která vlastně chtěla změnit, vyjmout tu veřejně bezpečnou stavbu a plochu VV. Co to znamená, že běží změna, to běží na magistrátu? Ano, na magistrátu běží. Takže my ji využijeme v tuto chviličku a upravíme ji tak, aby to bylo v souladu ze zájmu akce. To znamená, dáme na zpátky tu veřejnou velenost, upraví se tam ještě plocha zeleně, dá se tam nový kol. Takže ten vlastně by tomu nechali, to zase nechal zvolu zvolu čistě. A tomuhle tomu teda říkáte, že to běží, takže tomu můžeme dávat nějaké připomínky. Teď nevím, v jaké fázi ta změna je, o které mu vyjednává. No ta vítězný náměstí, o ty změně na vítězný náměstí. Můžete k tomu vždycky napsat, protože já to napíšu můj pracovní e-mail. To by byla Přička Zákonická. A všechny dotazy tady k tomu budu ráda, když mi pošlete, protože já jsem to pak pomohla podívat, ale takhle jsem hlavně to bohužel
Petra Matička za Humenská a Rodníka OVD. Jinak, kdybyste chtěli hledat něco o změnách nebo uznávat územního plánu, tak bych vám doporučila i tuto databázi, jak možná naprosto šílenou adresu. Ale dá se dohledat i z Institutu plánování a rozvoje. Tady, je to tady vlastně pod tím odkazem změny územního plánu úplně dole. Úplně dole je pak katalog změn. Takže kdybyste měli jakoukoliv změnu, tak tam se dá vyhledávat podle městské části a je to podle mě spolehlivý, protože to aktualizuje magistrát podle toho, jak to schválí a půjdu. Nemohla by se nám to potom, která jestli budete? Můžu vám to určitě poslat. Můžete to poslat? Jo, pošleme to v rámci třeba nějakého zápisu. Určitě, je to na všichni. Takže já mám platit, aby ho zase musím zazvím. Aha, vyšší, kolik můžeš jenom? 27,77. Děkuji. Tak se hnedka podíváme, protože... To není on, pardon, 27,77. No, tak to byla schválená. Jako zadání zatím. Jako zadání. Takže se připravuje návrh. Takže se konovat. Takže od toho návrhu my chceme dělat ty návrhy. Dobře, takže tento konkrétní dotaz, když je to tedy zadáno, tak schváleno zadání, tak ještě připomínky nemůžu dát. Teď, když bylo schváleno zadání, tak ne, protože už bude to vyřešené připomínky k zadání, ale je potřeba počkat, až bude zvěřený návrh té změny a pak se můžete dát připomínky. Takže je potřeba to hlídat a až bude zvěřený návrh, tak se tomu můžete zase vyjadřovat. Tak a ještě doplňující dotaz, dělal jsem se na ty podklady, k té změně 2832, tam jsem teda právě tuto změnu nebo úpravu na tom teoretiku nenašel seznam změn a obrav, ale na takovémto obrázku diagramu všech pozemků byla, že ještě zůstala se odstavit to kres. To právě byla taky moc fakta, ta grafická příloha byla zvládla švrbu. Tam byly právě toto stáhly a musíte to dělat. Jestli byste teda měla zájem, možná, že jsem se stáhnul na tyto podklady, jestli jste to říkala, že jste už nenašla. Jestli máte, tak mi to prostě můžete taky na to adresu, já budu ráda, můžu to poslat, tak třeba, nebo to můžete třeba na ní, ale to můžete, že jestli můžete, nebo já to můžu poslat, nebo mě to můžete mě a na této zařídím, jak budete chtít. A jinak ta vaše úprava, jak jste se na ní ptal, tak ta už byla teda zrušená soudem, ale ta komise neprojednávala ještě. No vůbec jako nevím proč, já myslím, že ono by tě upravilo přes to, takže já myslím, že to ještě nejspíš úplně si je všechno projednat, nebo nemám žádnou další informaci, proč některé projednali a některé ne. Tak, vy jste mám na dotaz, jestli jste teda určitě. Já jsem si chtěla jenom se ptát, že mám málo participace, jestli to jsou nějaké podrobnosti. Nemám nic jiné. Jenom informace, že bude. Zkoušel jsem nic najít, ale to ještě pověště oni sami nemají super dobrý na to, jak to bude dělat, tak to si myslím, že to bylo. Takže nejde nejsou tím je ty nové pozdější další výtka. Já to jenom si, jestli měl o tom mluvit, to je nejsi starostat, zřejmě, ale já jsem z Legoce a Domina zajímá ten vojenský prostor toho rozvoje území. Zeptám se nechle hloupě, ale jestli to nemáte nějaké drty nebo něco, co jste někde nezaslechli. Já nechci, že Martin nemáš nějaké trty náhodou. Nikdo nic. Kdyby vás to bylo napadlo ještě potom, tak bude možné po ostatních prezentacích to třeba vyřešit, jak to budou vaše další dotazy.